Čínský nový rok nezačíná ve stejný den jako ten náš. Letos se nový cyklus lunárního čínského roku začíná 10. února 2024 a končí příští rok 28. ledna 2025. V letošním roce vládne čínské znamení drak a element dřevo. Rok 2024 je tedy rokem dřevěného draka a takový rok ovlivní každé znamení čínského zvěrokruhu. Dnes se podíváme blíže na 6. znamení v pořadí, znamení had. V horoskopu proberu vývoj roku, lásku, zdraví a dokonce i feng shui, čínskou praktiku pro přilákání štěstí, zdraví a hojností. Pokud nevíte, jestli patříte ke znamení had, napište nám do komentáře vaše datum narození a já vám napíšu vaše přesné čínské znamení. Udělejte tak, pokud chcete vědět i znamení ku příkladu svého dítěte nebo partnera či kohokoliv z okolí. Stačí mi napsat datum narození. Nyní přejdu k horoskopu pro znamení had a řeknu vám více o vašem roce, o lásce, zdraví a také o šťastných předmětech k přilákání štěstí a radosti podle praktiky feng shui. Jako čínské znamení had zažijete v roce draka růst a pozitivní transformaci. Vaše přirozené vlastnosti budou doplněny elementem dřeva, což vám v letošním roce přinese spoustu příležitostí pro osobní i profesionální rozvoj. Je nezbytné, abyste byli flexibilní a přijali nové změny, díky čemuž se stanete úspěšnými a prosperujícími. V roce draka zažijete růst v kariéře. Měli byste se soustředit na své silné stránky a využít své přirozené dovednosti k dosažení úspěchu. Vítejte nové výzvy a usilujte o nové příležitosti, které jsou v souladu s vašimi cíli a s osobním nastavením a etikou. Čínské znamení had je obdařeno vysokou inteligencí a bystrostí. Tyto dary můžete využít v profesionálním životě, při jednání a při komunikaci s lidmi. Dřevěný drak vám s letošním rokem daruje vlastnosti, jako jsou píle a silná vůle. Znamení had, pracující v oblastech vyžadujících vysokou pozornost k detailům, jako jsou finance, právo, média a komunikace, mají šanci dosáhnout velké prosperity. Podle čínského horoskopu zažije had v roce 2024 období finančního růstu a úspěchu. Had by měl však myslet na opatrnost při finančních rozhodnutích. Vyhýbejte se riziku. Podle energií čínského horoskopu byste měli šetřit peníze a investovat do sektorů slibujících dlouhodobý, stabilní a bezpečný růst. V oblasti lásky a vztahu vás čekají určité změny a někdy i napětí. Energie letošního roku vám doporučuje častěji vyjadřovat své pocity. Zároveň je dobré poslouchat svého partnera a rodinu, abyste dokázali láskyplně nahlédnout i do jejich světa. Hledejte v roce dřevěného draka lásku a porozumění, které jsou pilířem dobrých vztahů. Udržujte obousměrnou komunikaci s milovanými. Praktikujte věrnost, upřímnost a otevřenost ve vyjadřování vlastních emocí. V čínském roce draka, který začíná 10. února 2024, čeká na hady plodné období a celkově pozitivní vztahy. Každá změna bude však vyžadovat mnoho diskusí. Porozumění a tolerance jsou pro vaše znamení nezbytnými vlastnostmi spojenými s vládou draka.
Nová přátelství, která s tímto čínským rokem získáte, vám zaručeně přinesou úspěch na osobní i profesionální úrovni. Drak symbolizuje rok růstu, energie i transformace pro každého hada. Právě díky této silné podpůrné energii můžete zkoušet nové věci v lásce a podstoupit i malá rizika při získávání pozornosti ve vztahu. Had je znamení s přitažlivou a okouzlující osobností. Často je svou energií a inteligencí středem pozornosti, avšak najít pravou lásku je pro hada výzva. Rok draka přináší smíšené pocity ve vašem milostném životě. Čínský horoskop lásky doporučuje hadům udržovat ve vztazích efektivní komunikaci a upřímnost. Věnujte pozornost potřebám a názorům partnera. Pozor však, had může kvůli tvrdohlavosti a aroganci čelit častějším problémům v komunikaci. Podle horoskopu lásky byste měli zůstat skromný a veselý, abyste si udrželi zdravé vztahy. Díky pozitivní auře kolem vám rok draka pomůže zocelit dlouhotrvající vztahy. U nezadaných je pozitivní energie spojená s novými příležitostmi v lásce. Nebojte se projevovat své city a emoce, abyste mohli vytvořit hluboké a trvalé vztahy. Rok 2024 bude pro čínské znamení had obdobím plným energie a entuziasmu. Letos vás překvapí mnoho výzev a aktivních momentů, které mohou být doprovázeny stresem a nervozitou, vedoucími k emocionální a fyzické únavě. Je důležité, abyste využili svou moudrost a schopnost péče o sebe, abyste si zachovali fyzické a mentální zdraví. Snažte se přizpůsobit novým změnám, abyste uvolnili svůj mentální stres a obavy, radí čínský horoskop v roku draka. Letošní rok přináší hadům příležitosti ke zlepšení mentální a fyzické pohody. Pro zdraví bude proaktivní myšlení nezbytností. Had nesmí v roce draka zanedbávat péči o sebe. Do svého každodenního programu zařaďte sportovní aktivity a dýchací cvičení, abyste udrželi zdravé tělo a mysl. Pamatujte, že v klidu a rovnováze spočívá síla, která vám pomůže překonat výzvy letošního roku s grácií a moudrostí vlastní vašemu znamení. Letošní rok vám může díky znalosti Feng Shui pomoci ve štěstí a prosperitě. Feng Shui je tradiční čínská praxe uspořádání prostoru, která slouží k dosažení harmonie mezi vnějším a přírodním světem. Metody Feng Shui a šťastné předměty pro vaše čínské znamení vám mohou přinést klid, radost, růst a prosperitu v roce 2024. Pro čínské znamení had je vhodné umístit v jihovýchodním směru obývacího pokoje či kanceláře Wu Lou, symbol zdraví a dlouhověkosti. Budete-li daný předmět hledat ke koupi, hledejte výraz dýně Wu Lau. Tento předmět představuje symbol plodnosti, blahobytu, trvalého zdraví a nesmrtelnosti. Wu Lau vám pomůže zajistit lepší fyzickou kondici a celkovou vitalitu, potvrzuje Feng Shui. Více o tomto předmětu se dočtete v popisu videa. Soška čínské žabky umístěná v domově nebo v kanceláři je symbolem bohatství, prosperity a radosti. Tyto šarmantní žabky nejenže přitáhnou finanční blahobyt, ale zároveň přinesou pocit štěstí a spokojenosti do vaší každodenní rutiny.
Využijte těchto feng shui předmětů, abyste dosáhli harmonie a rovnováhy ve vašem životě a aby byl rok draka rokem plným pozitivních změn a bohatství ve všech aspektech. Nezapomeňte, že všechno je o rovnováze a udržování pozitivní energie ve vašem životním prostoru. Takový rok čeká na znamení had. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Chcete-li vidět i další videa, klikněte na odběr neboli subscribe. V popisu videa naleznete zajímavé odkazy související s rokem draka, s feng shui a s 6. znamením čínského zvěrokruhu. Za naši tvorbu nám můžete poděkovat i přímo přes tlačítko díky neboli thanks přímým finančním darem. Do roku dřevěného draka vám přejí všechno dobré, ať váš prostor vyživí pozitivní energie chi a ať je vaše aura obdažena záživou energií lásky, zdraví a spokojenosti.